Tamhle levá. Tam takhle ven jsem si skočil na tu trávu. No, nebudu se ptát svých brzd, jak jsou na tom. Já taky ne. Nechceš zapálit? Kdybych si to o to roužnul, bacha, bacha. My nějaký asi budou pauzovat, my taky pauzovali, uvidíme. No a můžeme si dát výjezd, anebo tady rovnou. Tam to bude nějaký masakr, si říká. Jaký výjezd? Tady jsme se transferovali kousek vejš. To bylo na špičáku, ne? To bylo tady, ne? To byl špičák, kámo. Tam se šlape do kopečka přes jednu. Tady to bylo taky. Tady je to rovně, dáme vidím, že bude modrá. No to jo, ale minule jsme jezdili tam nahoru. Jo, tam jsme jezdili, přesně. No, tohle to jsme totiž minuli. Jo, tak to všichni pojedeme. Dobře ty. Ty píčo, co to je? Aha, Petr to ani. Ani brzdy. Ještě to byl krpál dolů teď. Cože? Byl dobrý, ne? To já jsem si stěl jenom prdelí asi dvakrát. Jo. No mohla mi to sundalo k reťazi. No, ty si dala tady těch kole na hovno to, že ty jsi furt stejně vzadu, ale jak se to zhoupne, Jo, tak ti to zhoupne se to, kolo se ti vystaví nahoru a tobě to šmejkne prdel. No to asi má se také stalo. Začínáme.